Ahoj, tady je Slate a já vás zdravím u mého prvního let's play z Minecraftu. Doufám, že se vám to bude líbit, nebudete mě hejtovat, budete dávat lajky, odběry a tak dále. Takže napíšu tady nějaký nápis, třeba YouTube video. Tak survival necháme. Tak a uvidíme, kde se objevíme. Doufám, že to bude nějaká dobrá část. No, tak super, nějaký stromy tady jsou. Je jich tady docela dost. Tam něco padalo ze skály, tak já začnu těžit. Vyrobím si nějaký nářadí na to. Sekiru a tak, klasika. Doufám, že to pro vás nebude moc nudný, nebudu to dělat moc dlouhý, protože točím první let's play a každý někdy dělá něco poprvé, tak doufám, že to budete brát s rezervou. Jo, super, tak celý strom, takže udělám crafting table. Potom se budu muset někde zabydlet, možná, že bych to udělal v nějaký jeskyni. Takže nejdřív crafting table. Nějaký to nářadí. Takže krumpáč, lopata a sekira. Tak to by šlo. Tak a bude se dál těžit. Takže ještě nějaký to dřevo natěžím, nějakých pár stromů. A mě budu muset najít co nejdřív nějaký ovce, abych si udělal postel. Takže nějak informaci, pokusím se udělat ještě nějaký další videa. To je zatím první díl, uvidím, jak se vám to bude líbit a budu se snažit dělat pořád hezčí a hezčí, protože, jak jsem říkal, je to první díl a tohle je teprve. Tak, to by mohlo stačit teda a teď jdu na kámen. Dělám si, jo, tady by to šlo dát nějaký domeček. Jenom na přespání. Nebo koupnu pak ještě někam jinam. Si udělám zatím kamenný krumpáč, protože s tímhle to trvá docela dlouho. Tak a teďka se sebou crafting table. Budu se kouknout, co tady je. Jo, ještě tady zabiju. Nechme nějaké maso. Super. Jako skály jsou tady pěkný, i vodopád dokonce. Tak a nějaký ovce by to chtělo už. Tohle to video pokusím se ho udělat tak 15 minut, aby vás to nenudilo zase tak moc.
budu mít hlad, tak masa je dost, že nemusím se o to bát, že bych umřel. Je tady nějak hodně těch kurat. Najít nějakou tu ovci by to chtělo. Kde pak jste ovečky? Tady prasátka. Tyjo, tak kam já se vydám? Tak já půjdu zase na zpátek kousek. Myslete si, že mám vares verezi, jo, protože ono to nějak buguje, nevím proč. Možná jestli, nevím, buky to je možná, nevím vůbec. Ale jinak mám skin, který jste určitě někde už viděli v nějakém mém videu. Tady je pěkný jezírko. Už je čas se najíst, protože mám docela hlad. Ještě jedno. Super, tak. Mám plno a můžu pokračovat v cestě. Já si zatím snad natěžím tady písek, abych měl pak třeba, až budu stavět nějaký dům, možná to stihnu ještě v tomhle díle, nevím, nebo v dalším, abych měl na sklo materiál, abych se mohl udělat. Tak to by snad mohlo stačit jenom něco málo, nebo nějaký malý dům. Tak a jde se dál. Ovce furt nikde nevidím. Zase čuníci tady jsou. Ty, já se snad nevyspím. Už je poledne. To samý praslata tady jsou. Ještě krávy do toho. Jenom to, co hledám, to tady není. Zombíci tady. Jestli nenajdu žádný ovce, tyjo, tak budu muset žít se zombíkama. Přes noc mě tady budou potkávat. A super, ovečky konečně. A kolik že jich je? 3? Tak to je pěkný. Přesně na jednu postavu. Jedna ovečka. Druhá ovečka a třetí ovečka. Pěkně tak. Kde bych se mohl usídlit? Si tamhle naproti, tam to vypadá pěkně. Mám tady dokonce i vodu, je pěkný jezírko. Tady by mohl být pěkný dům, tady. Já si tady začnu kopat do hloubky. No, tady bych to asi tak viděl ten dům. To je pěkný. Ještě tady kámen, paráda. A začíná pořádně těžení.
tady bude problém. Asi si budu muset udělat žebřík. Já mohu zgravovat, aspoň nebudu muset skákat moc do hloubky. Začnu těžit, doufám. Uhlí by tady mohlo být. Tak uhlí furt někde, Bych si tady vlastně mohl udělat už pec, tak já si dám sem crafting table. Dělám si pec, abych si mohl pec dřevo z toho udělat torčky. Tak, teďka dřevo, nahoru takovýhle dřevo, po obráceně. Jo, takhle. Tak uhlí už si dělám, tak asi jenom to s tím dvě, abych dělal na torečky. A tam to a uhlí, tak. To bude prozatím stačit, zatím se to dopeče. Vlastně nějaký dřevo si ještě jemu k sobě. Tak už si těším, až najdu nějaký diamanty a emeraldy. Uhlí dokonce, tak super. V příštím díle vám teda ukážu asi, jak budu stavět dům, protože v tomhle díle už to asi nestihnu, jak jsem chtěl stihnout těch 15 minut. Vůbec se nekoukám na hodinky, nevím, jak dlouho už točím, tak uvidíte sami potom, až to dám na YouTube. A budu těžit pokračovat dál v těžení, teda taky v tom dalším díle, už to teda asi ukončím. Doufám, že vás to hodně nenudilo. Můžete mi dát like, odběr, budu za to moc rád. A někdy teda, nevím, kdy budu točit další díl, ale zase u dalšího dílu. Tak ahoj.